nějaký pozemky? Nechcete něco koupit? Panenko, ty pozemky jsou fakt dobrý. Pojďte se se mnou na ně podívat, já vám je ukážu. Zase vy. Dobrý den. Tady si vemte už ten blembák a pojďte se se mnou na ty pozemky podívat. Ten vás tady rozhodně otravovat nebude. Chcete bydlet v přírodě, postavit si krásný domeček? Neváhejte mne kontaktovat a ráda se zde s vámi potkám.